krásné páteční ráno i ode mne, tak jak pro vás sice žádný gang nemám, ale za to mám pro vás dopravní nehodu, při které se zranilo hned 5 policistů. Ti totiž utrpěli zranění při nehodě u obce Litice na jižním Plzeňsku. Posádka vozidla se pravděpodobně vracela ze zásahu proti ekologickým aktivistům na Šumavě. Pražská motolská nemocnice má za sebou unikátní protiteroristické cvičení. V nově zrekonstruované budově policisté cvičili osvobozování rukojmích. No a následující zpráva vám, doufám, udělá radost. Jeden z nejznámějších českých útěkářů, makak Tatin, je naživu. Opičák, který před více než rokem utekl ze zoologické zahrady na Svatém kopečku u Olomouce, byl opět spatřen. V těchto dnech se prý zdržuje ve vojenském prostoru Libavá. Pařížský soud nařídil vyšetřování nové šéfky Mezinárodního měnového fondu Christine Lagardové, a to v kauze odškodného pro jednoho vlivného francouzského podnikatele, který patří do úzkého kruhu přátel Nicolase Sarkozyho. A ještě sport tu pro vás máme. 3 české kluby vstoupily do bojů o Evropskou ligu. Jablonec doma přivítal Alkmaar, což je nizozemská špička. Navíc musel otáčet 2gólovou ztrátu. No a to se Severočechům podle očekávání nepovedlo. Sparta si v Sarajevu už jen pohlídala postup po domácím vítězství 5-0. Taky odvetu v pohodě zvládla a vyhrála 2-0. Naopak venku už je Boleslav. Ta doma s kyperskou Larnakou jen remizovala 2-2 a to nestačilo. Ode mě to ze zpráv prozatím vše. Já se už dívám, co nás ve snídani ještě čeká. Kromě spousty zajímavých věcí, například pohádka Pepek námořník a dnešní díl, tak ten se jmenuje Která je která. No tak to bude možná složitá volba, ale mám pro vás velmi jednoduchou, protože Radunka, ta je jenom jedna a má pro vás teď počasí, tak si to nenechte ujít. Krásné ráno, je to tak, je 7 hodin a 30 minut a tudíž nejvyšší čas na další čerstvé informace. Pojďme na ně. Předpovědi meteorologů se naplnily a do Česka vtrhly v podvečer silné bouřky. Zasáhly především Prahu, Pardubický kraj, Zlínský kraj a Vysočinu. A právě tam se vyřádily asi nejvíc. A konečně pokročilo vyšetřování požáru Petrovy boudy v Krkonoších. Policejní pes našel několik stop po hořlavinách. To potvrzuje domněnku, že chatu někdo zapálil úmyslně. Tato kulturní památka začala hořet v noci ze neděle na pondělí. Pokud právě čekáte miminko a přemýšlíte nad jeho jménem, tak to vám možná při výběru pomůže následující reportáž. Český statistický úřad zveřejnil, která dětská jména jsou u nás nejoblíbenější. Británie se musí vypořádat s dalším případem telefonních odposlechů. Tentokrát v redakci bulvárního listu Daily Mirror. Ten údajně odposlouchával bývalou manželku Paula McCartneyho, Heather Millsovou. Tak a pojďme ještě v krátkosti nahlédnout do sportu. 3 české kluby vstoupily do bojů o Evropskou ligu. Jablonec doma přivítal Alkmaar, což je nizozemská špička. Navíc musel otáčet 2gólovou ztrátu. No a to se Severočechům podle očekávání nepovedlo. Tolik zprávy, já vám ještě prozradím, že nás čeká zajímavý rozhovor na téma úrazy na dovolených, tak aby se vám nic nestalo, tak se na to podívejte. No a pokud se chystáte na silnice, tak abyste to i tam přestáli bez úrazu, tak se podívejte na Radunku, ta vám řekne, kde jsou nějaké problémy a komplikace. Já vám přeji nádherné ráno. A tolik další zprávy, já vám ještě prozradím, že ve snídani si budeme povídat o úrazech na dovolených, no a také nahlédneme do dnešních novin, což je zajímavého nám píší, tak si to nenechte ujít, já vám přeji nádherné ráno. Se pobavili, ale pojďme radši na zprávy a tak trošku s nima hned tou první budou Radunce do řemesla fušovat. Předpovědi meteorologů se totiž naplnily a do Česka vtrhly v podvečer silné bouřky. Zasáhly především Prahu, Pardubický kraj, Zlínský kraj a Vysočinu. No a právě tam se vyřádili nejvíc. Včera konečně pokročilo vyšetřování požáru Petrovy boudy v Krkonoších. Policejní pes našel několik stop po hořlavinách. To potvrzuje domněnku, že chatu někdo zapálil úmyslně. Tato kulturní památka začala hořet v noci ze neděle na pondělí. Pokud právě čekáte miminko a přemýšlíte nad jeho jménem, tak to vám možná při výběru pomůže následující reportáž. Český statistický úřad zveřejnil jména dětí, která jsou u nás nejoblíbenější. Tak ranní televizní noviny s datem 5. srpna 2011 jsou už definitivně minulostí. Já vás samozřejmě velmi ráda pozvu na další zpravodajskou relaci na Novu. Ta bude v 17 hodin a potom 19.30 televizní noviny. Já vám přeji nádherný pátek.